Jo, přátelé, já vás zdravím, vítám vás u pokračování Minecraftu a jak vidíte, měl jsem takovou kliku, o jaký jsem si ani nemyslel, že ji budu mít. Účinnost 4, nerozbitnost 3, štěstí 3. Tomu říkám úplnej luxus. To já jsem se bál. Jak vidíte, knihovnu jsem dodělal. Wow. Ty jo, tak to jsem nečekal. To mám takovou radost. Tak to jdem dolů na diamanty. Ty jo. Au. Fuj, takový strach jsem z toho měl. Jak to dopadne? Kolik jich tady je? Pět. Takže tady by nás mělo čekat pět diamantů. Ty jo. No, to je docela takový epický krumpáč už. A hnedka na poprvé. Tomu říkám klika. A to jsem si říkal, že by to bylo, že by to chtělo nějaký pěkný začátek. Jeden. Tak co? Takže z pěti jsme měli 10. Nemám nic proti. Ale potřebuji nějaký kobyl, abych si to tady zavřel. Díky. Jo, to je v sousední uličce, tak nebudem si tady v tom dělat bordel, že jo. Ty jo, tak to mě spadnul šutrák ze srdce. Tohle to jsem vážně nečekal, že by se nám povedlo něco takovýhleho. To je fakt paráda. Tady to můžeme zadělat. Komplet. 4 dia. Ale co kdybych si tu cedulku už vzal? Stejně pro ty diadem. To je 5 a 4 je 9. Čekajte, abych si to měl někam. A to je jedno. Můžete mě schválně spočítat. Já se s tím počítat nebudu, protože já zapomenu, kolik jich bylo. Nejspíš. Tak, tady jsou. Kolik jich tady je? 4. OK. Měli jsme jich 10 a ze 4 8. Tak to vypadá, že to budem... No, to po dvou, no. To je dobrý, ale 18 diamantů na to, že jsem vlastně vůbec nečekal, že vlastně nějaký Fortune Enhance se mě podaří, tak si myslím, že je to vynikající. Ale já jsem čekal, jakože že to dopadne tak nějak. 9 a 13. To je 22. 13, jo. Třináct. Tady jsou. Je tady. To byly 4, mají tady být 13. Tak to tady budou ještě dvě ložiska asi nejspíš. Byl redstone? Je to možný. 1, 2, 3, 4. To byly taky 4. To je 8. Takže tady jich někde musí být tady. 5. 1, 2, 3, 4. Tak divné. Že ty jsi blbě počítal. Mám to projít dál. Se mě nezdá.
Jsem se možná překouk. Asi určitě, tady je konec totiž. O, Minecraft nám hraje. To nevadí. Takže jich tady bylo 12, to znamená 21. Jo. Teda aspoň doufám, že jsem to počítal dobře, tyjo. Bych to tady ještě blbě nespočítal, to by mě. Nevím o tom, že bych tam žádný nějaký nechal. No. Dobrý. Budu si šetřit ten fortune. Případně se můžu podívat na video. Jaký písmenka to byly? Třeba to tam je, třeba to je furt stejný. Nechal jsem tady? Ne. Tak jich tady bylo 12. Tak kdo ví, kde jsem napočítal 13? To je se mnou špatný, když už ani počítat neumím. Počítá se opučím z vrchu. No, musel jsem všechny, no to je jedno. Jo, takže to je 2,20. Teda 1,20. Tohle je 25. Doufám. 4. Tak jo. A, ty jsme měli kousek. 1, 2, 3, 4. Tak, to je 25. Tak, utíkej. To je paráda. Omlouvám se za včera, že nebyl livestream LEGO of Legends. Nějaký potíže s internetem tady byly, takže... Takže 25 a 11, to je 36. 36, 11. 11. Tady žádný není. 11. Tak utíkej. Tak kde pak jste diamantíky? Aha, tady jsou. To je 1, 2, 3, 4, 5. Tak tady máme 5. Jeden, dva, tři, čtyři. Pět a čtyři je 9. Normálně. A on to určitě, tohle byly ty odvedle. Si myslím. A to je jedno. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Určitě byly ty odvedle. Protože 5 a 6 je 11. A 4. Vlastně, no. Takže 36 to znamená, že 40. Počítám to správně? Když tak mě opravte. Řekněte mi, že jsem idiot a spočítal jsem to blbě. Takže počítám, že bych měl být nějakých 40 bloků diamantů. Že jsme natěžili. Tak. Doběhneme si nakonec, tam si to zaděláme. Tyjo, to mám radost. To mám fakt velkou radost. No, no. Tak. Tohle to tady můžu zadělat. Tak. Je. Já jsem to... Takže ze 40 máme nějakých 77. To si myslím, že je slušný, protože to máme o nějakých 37. 37 víc. To je pěkný. To
proto se můžu vrátit. Tolik liní u sebe taky nemusím tahat. Tak, to se mně líbí. Tahle výprava za diamantama se mně fakt líbila. Si budu moct udělat diamantový krumpáč na normální používání. Sekirku. Meč. A lopatu. No, lopatu bych mohl taky, teoreticky. Tak. Paráda. K venku. Venku máme noc, tak se vyspíme. Takže. Co jsem to chtěl? Jo. Takže jak vidíte, něco málo jsem na branch minoval. Není to nic extra, ale tak lepší než nic. Takže co jsem to chtěl? Jo, vezmu si tyčky. Takže uděláme si krumpáč. Ten si zase enchantnem za 30. Budu dělat lopatu. A uvidíme. Děláme si sekirku. A tak jo. Děláme si lopatu. A uděláme si meč. Super. Takže diamanty uklidíme. Tohle to. To si uklidím sem. Oh, tady jsi. Takže co mě dochází? Dochází mě meč. Dál mě dochází krumpáč. Ale tak ty si udělám no. Ale aspoň dva. Lopatu mám. Sekirka už mě došla. Tak si udělám jednu sekirku. Nemám si dělat ještě jeden kolo. A ne. Tak. To si sem uklidíme. Teď si to tady enchantnem. Ostrost, no. To je nejlepší. Ale ti ty. Zkusíme tohle. Účinnost, nerozbitnost. Pěkný. Co ty? Účinnost, nerozbitnost. Když bych měl dneska takový štěstí na enchantování. Účinnost. A to stačí. To je nádher. Počkat, co jdeš dělat? No, hele, to si hodíme sem. To u sebe tahat nebudu, to je zbytečný. Až někde chcípnu, tak bych pak akorát... Ale to taky hoď sem. Tohle si hoď... Teď mám sekirku novou. Tyjo, tak co blbnu. Torčky mám. Torčky mám. Jídlo mám. Počkej, tohle to nepotřebuju. Tohle si u sebe nechám. Jak je venku? Den. Dobrý. Možnosti. Normální. Tak a protože máme nějakých necelých 10 minut, tak jsem tady našel, sice už jsem tam něco dával, nějaký torčky. No a půjdeme se tam podívat. Tady do té jeskyně. Jsem tady viděl něco, třeba jako tohle, na vytěžení. Tak. Vodička. Půjdem sem na železo tak nějak, protože jsem ho tady viděl dost. Nějak jako víc jsem tam tady neprozkoumával, to jsem si říkal, že dělám blbost vůbec, že sem lezu. Že jsem se měl prostě čistě jít až s váma. A já doufám, že jako z toho krumpáče, co se nám... Nechal jsem ho doma, jo. Už jsem select, jo. S tím mým štěstím, když bych tady náhodou umřel, tak s tím mým štěstím bych se sem vrátil a krumpáč nikde.
A nebo by skončil někde v lávě, tyjo. To by mě trefilo. Tak. Jak víte, železa není nikdy dost. Železo je prostě... Sakra. To je špatný, to se mně nelíbí. Tady to bude to samý, ne? Tyjo, jak jsi to věděl? Tak jak to tady... Jak to tady provedem, tyjo? Mám tam skočit? Tyvo, jako stlivec se sněk. A řekl bych, že jsem tam zahlíd spavné. Ne. Umři, vypadni. Ne, nezahlíd jsem spavné. Ale je tady Enderman schovaný. Tak, pozbíráme si to tady. Odkud zase jdeš? Umři. Wow. Tak, najíme se. Zase jdeš za mnou. Takhle je to užitečný, no nic. Jedno. Kostě. Ty šmejde. Ty cípneš. Hele, luk. To je hezké. Padnul nám luk. Koukám, že tady roste dost hub. Že bychom si je pozbírali. A, to ještě jde. Ty vole. Kouk si přijde až ke mně. Tak si tady pozbíráme hubičky. Ještě budeme potřebovat někde najít ty červený. Tak bychom si mohli vlastně taky teoreticky vypěstovat tu velkou houbu. Když jako co se týče houbové polívky, to je takový... Blbý je, že se to nestakuje, no. Je to takový hodně neskladný. Creeper. Za tebou nejdu, to si vidí. Ty jo, to mě tak rychle dohnal, nebo tady byl ještě jeden? Se mě nezdá, že by mě tak rychle dohnal. Zajímavý, ty jo. To tady nebudu zkoumat, protože já se znám, já tady zabloudím. Já tady zabloudím, manželka pak bude koukat na Let's Play. A bude mě říkat, no jo, hlavně když já někde zabloudím. To znám už. Já vždycky říkám, jak můžeš zabloudit, tyjo. By se mě nemohlo stát. Jo, tak to nebyl on, tak to tady přišel z vrchu jiný šmejd. A tebe nekoukám. Tady máme tu díru, jo. Ale... Kde je ten kostlivec? No, to je jedno, nebudu to řešit. Počkej, já bych to mohl udělat takhle, že jo? Paráda. To je nádhera, odkud jsem vůbec přišel? Jo, tať. Si až zadělej. Co tady je? Krom díry.
nic není. Tady jsou houby. Tady nic. Tady je tma. Hele, červený houby. Kostičkou asi nezabiju. Tak jo, tak. Tady máme komůrky. Tak ty jo, dneska to bude jako i plodný díl. No, že mě hnedka na poprvé vyjde Fortune, to jsem fakt nečekal, ty. Tak jo, takže půjdem zpátky. Něco málo jsme prozkoumali, dokonce jsme i něco zafajtili. V tom díle je prostě skoro všechno. Až na budování, to tady není. Budovat bych chtěl příště, to bych chtěl začít dělat tu farmu na krávy. Sice už ji jako nepotřebuju, ty kůže, no ale... Zase z kraviček je dobrý maso. Možná bych tam mohl natáhnout ty prasata a nějak to zkombinovat. No uvidíme, uvidíme. Jenže doví, kde jsou prasata. A asi to nechám jenom na krávy. Tak. Hop, hop. Skáču dobře, jo. Tak. Teď taky něco je. Aha, nic. To je dobrý. Ty brďo. Jo, odsud jsem vyskákal a sem mám jít. A tady? Jo, tady je ta voda. Tak ještě se mrknem sem teda, abyste neřekli. Byste neřekli. Tak se sem... Se sem mrknem. Ty šmejde. Cítni. Nemám rád kostivce. Tak hele, tady je cesta ven jedna. A tady jsme někde pod vodou. No. Jinak tady nic není, tak abych sem nemusel líst, tak tady to uhlí vytěžím taky. Ještě budu potřebovat. A podle mě se ani nevyplatí těžit forčnem uhlí. Ono je ho i tak dost. Jako neříkám, bylo by ho i víc třeba, ale těch pár kousků uhlí, to mě nějak jako netrápí. To mě žíly netrhá. Takže tady je tma. To bychom měli. Tak a můžeme jít směr domov. Jo, najíme se, než vylezem nahoru. Náhodou tam něco bude. Jo, tudy. Možná si vzpomenu, jo, teď, jak vzpomenu, teď jsi přišel odtaď. Tak, jak pak nám to roste. Sugarcane rostou, pšenice roste. To je paráda úplná. A nic jo, ani mrkev, ani brambor, tyjo, to jsou dneska zombíci. Tak, vyspíme se. Tak ještě to hodíme. To rozděluju vždycky většinou, ať je to rychlejší. Tak jo lidi, já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám díl líbil. Pokud se vám video líbilo, dejte like, můžete se přidat na Facebook, na Google+, na Twitter. Mám web, na webu uvidíte všelijaký aktuality, zítra je pátek.
Zítra je pátek, jo? Zítra je pátek a zítra teda bude livestream z War Thunder. Livestream z War Thunder. Tak jo. Budu se na vás těšit, kdo zítra přijde, budu rád. Na webu ještě oznámím, v kolik bude. Tak jo, díky, mějte se a ahoj.